nevím, jestli favoritem tohle asi nebudem nějak tak říkat, ale myslím si, že nám pomohla ta branka, ale je to furt otevřené a já věřím, že hrajeme na domácím prostředí a že nám fanoušci pomůžou a že ten zápas zvládnem. Tak já si myslím, že se nám to potvrdilo, už nám to i trenéři říkali už před tím zápasem, mají šikovné hráče dopředu, ať je to Tošič, ten Jovovič a oba dva vlastně ten Soumach s tím Tavambou, takže hodně dopředu, individuálně dobří, jeden na jednoho a to se potvrdilo, takže my si musíme dát na tyhle ty hráče, ale není to jenom o nich, určitě celý mančat si myslím, že mají dobře poskládaný a nebude to jenom o nich, takže nám ukázalo, že jsou dopředu silný a na to si musíme dát pozor. Tak asi ten první poločas se nám nepovedlo po našich přestav, to jsme asi věděli a potom jsme dostali gól a potom jsme začali hrát, takže určitě to nebylo po našich představ a asi posledních těch 30 minut si myslím, že už jsme tam měli dobré náznaky a tak nějak by to mohlo asi vypadat a já věřím, že doma budeme produktivnější více. Tak určitě v domácích zápasech jsou aktivnější nebo v těch zápasech a jsou té skupiny Evropské ligy byli výrazně aktivnější. Takže z toho pohledu samozřejmě není skupina, je to vlastně zápas o postupu nebo o nepostupu, takže si myslím, že i ten projev asi bude jinak. To je rozdíl, když hrajete skupinu a hrajete 6 zápasů, kdy někdy můžete třeba v některým zápase někoho šetřit a spolehat na to, že máte další 5 utkání. Tentokrát už to tak není a hrajete vlastně zápas o všechno. Tak já hlavně chci říct, že jsem byl příjemně překvapen, protože byli jsme upozorňováni, co všechno se může v Bělehradě dít a prostě fanoušci Partizánu vytvořili naprosto skvělou atmosféru bez jakýchkoliv prostě problémů a naopak po zápase dokonce i ocenili náš výkon, takže z toho plodu já jsem byl strašně příjemně překvapený a pokud se tak budou chovat i u nás, tak je to jenom dobře, aspoň ta atmosféra prostě bude mít takový stejný náboj jako v Bělehradě, takže já po tom zápase v Bělehradě se prostě těch fanoušků, nebo se na to těším, doufám, že to bude probíhat stejně tak.